Ahoj, tak já jsem Adam Jánoš a teď máme duel tady já s Laštým a proti Bruchymu s Filosem. A budeme hrát o? Kluci asi o to, co jsme zvyklí, nějaký to Mexiko, jo? Dobrý. Jdeme na to. Filos, ber. Já můžu hned duel hrát, jo? To co dělá? Nebyl. Dávám si na to pozor. 1-0. Jdeš? Nechoď. Jo! Nechoď na další půlku, kluci. Já jsem nebyl na vaší půlce. Ne, jenom abych tě nekoval jsem. Pojď! Kolik? Lajničku, pojď. Dobře. Ale levá. Hele, jo. Mě tím bavám je. Jo, to je o jo. Ty, mám. Ježíš, to je špatně. Jo. Padlo dvakrát, ne? Ne. Ty vole! Počkej! To spadlo dvakrát. Kdy to vybíral Filus? Hele. Počkej. A tak ty vole, vy po... Vole, vy... Nahoru. Vy podvádíte, ty vole. Ty vole, to si... Out. Ty vole, ty... Ježiš. Jo. Padlo dvakrát, ne? Ne. Uši, co tady zkoušíte, ty vole? Ty vole, tak on to vybere ze země. Filous. Spadlo to po druhé. Máme tady rozhodčí, je to na kameře. Hraj, Filous. Musí do něj, ty. Ano. Dobrý. Pěkně. Jsem na velice tam tý měně, to je zbytečně. Zbytečně, víš? Ty vole, tak to jsem nikdy v životě neviděl. Jo. A oni furt hráli, 4-3? Jo. Bez handy. Pot, byl dobrý. 5-3. Krásný podání, krásný. My vy spolu nehrajeme totiž normálně a my jsme zase zvyklí. Jsou nohy na naší půlovině, bohužel. Ty, pojď. No jo, tady máš. Ty, vole, tom, tak přes to přichodil. Ty vole, jsi přibral, vrátím, fakt. Ty vole. To je ten, vole, McBooček, vole. Yes. Ano. Jdeš vzadu? Jo. Pojď ještě. Nádhera. On tady chce smečovat, ten blázen. A teď. Už tam napál. Jo! 7-4, jdu do bloku, jdu do bloku. Jsi vyšší, těma, ale by to... Mě to štrejchalo hlavu, ty vole. Já širší hlavně. Kolik spagetka, vole. Pojďme si je udržet. Kolik to je? 7-4. Ne. Ale jo. 7-5. Ale 7-4, jo. Vázmu, vole. Hele, neskoušej to, vole. Jak jsi mě trefil do toho? Není to, vole, není to srandání, není to srandání.
7-5. Jedem, je to, šivraťte to. Či tak vneme, jsi chtěl, abys zkazil podání. No právě, že všichni uvidí, vole, že podvádíte, ty vole. Nádhera. Out. Ty, a! Voko, voko! Jestli má být voko tady, dělej. Počkej, ne! Co je? Ještě tady, ty vole, ty už hraješ, ty. No. Tady máš. Pojď, Filous, nahoru. Den! Ty vole. Já, ty. Já. Můžeš, chce. Výborně. Už má to grády, neskažte to. Já. Nahoru. Že? Jo. Já. Ty jde do něj. Pojď, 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 pojď. Ježišmarja. Jo! Bylo 7-5, jo? Tady. Pojď. Jo. Aaaa! Dýkáme, dýkáme furt, dýkáme. O dva, no. Tady těžký, že já nevidím přeci. Teď jsem ho tady čekal na vašem hřišti. Pojď. Ano. Přes. Přes, pojď. Ne, hraj, hraj. Ano. Jsme rozhodili. Klídek, klídek. V pohodě. Vy jste rozhodili, ale čím? Ano. Pojď. Dobře. Hezky, kluci. Nádhera. Komunikace. Já se jenom přivedne. Dej to tam. To už je. Jo. Nádhera. A teď si to vychutnáme. Pojď. Jo! Jo! To je vole. Exičko. Špatný odskok asi přijde. Dobré, to je na celém světě. Díky. Na každý. Fou, řekni. Šojse! Je to tam. Je to tam. Mistři.